legendu, která přišla společně sem. Tak Doňo, jsme tady, jsme připraveni. Mám tady ty nejlepší, ale i vy všichni ostatní jste tancovali úžasně. No ale máme tady Fešák a Fešandu, kteří budou, Doňo, teď bojovat o cenu. Já jsem zvědavý, kdo vyhraje, jestli Fešák nebo Fešanda. Jdeme na to! Mám vybráno, mám jasno, už vím, kdo vyhraje. Fešáky.